Zapni to. On má ruku v piči, nohu v piči, vole. Ty vole, jasný, já stojím předuj. A on ne do píči, vole. Já jsem si nezměnil klíče do píče. Máš určitě klíče, který já nemám. Ano. Mám ustřelně jednu do držky a on přežije prostě. Já to nechápu. A střílím konfety. No tak, prosím. O tom, kamo, já se půjdu zabít. Tak drž píču, si snad snažil podělat, víš? Já to vidím, já to vidím ty zrádče. Tak a jsme dead. Bacha, granát. Ty vole, jak je to kurva možný? Jo, hodil tam granát, bacha. Já jsem ten... Dobře. On má ruku v piči, nohu v piči, vole. Bříško vole v piči, ale hlavně, že má hlavičku a tělíčko v pořádku. Kámo, takovým nábojem. Kámo. Jule. Seš asi čurák, ne? Nebo včerové. Ale můžu klidně zapnout. Nahrávání docela bere FPS. Berano. Nahoře sniper. Beran. Dostal. Může být něco. Hard rubber. Dokument! Děláš si prdel. Kámo, prosím, pojď. Jo, target modul. Já si zasloužím. Kámo, já si to Jo! Kámo, on jí našel tak... No tak, prosím. Another one. Ten dead. Another one. Už měli dobroty. Marku, stejně tam nic nebude. No tak, musí, prosím, kámo. Tak narvanej. Nekl.